Volejbalisté Jihostroje České Budějovice porazili Liberec 3-1 a vyrovnali semifinálovou sérii na 1-1 na zápasy. Vy osobně vypadalo to, že jste hodně v zápase, užíval jste si tu atmosféru společně s vyprodanou halou? Je to hnedka jinačí, když je tady prostě vyprodáno, hraje se úplně jinak a myslím si, že to bylo vidět i na kurtu. Znám se hodně s Lukášem Demarem i s jeho tatíkem, takže pro mě to je hodně emoční a chci je porazit a chci jít do finále. Teď je to 1-1, mění se něco třeba na pozici favorita po tom zápase v Českých Budějovicích? Rozhodně ne, prostě musíme zase přijet do Liberce, hrát na plňáka a uvidíme, co to dá. A v této sérii zatím rozhoduje domácí prostředí, je to veliká výhoda? No, pro nás určitě, jak je vidět, tak prostě, když hrajeme doma, tak hrajeme o třídu někde jinde a doufám, že to teďka předvedeme v Liberci, ukážeme koule a dovezem semka mečbol. Nejprve se zeptám na tu kulisu, rekordní návštěva sezony, co říkáte fanouškům? No, fantastický. Znova, už jsme tady zažili takovýhle zápas proti Masejku a když tady byl Liberec, tak taky bylo skvělý, ale přišli a evidentně přišli prostě fandit a znova přišli nám pomoct jako sedmý nebo dneska už osmý hráč na hřišti a moc jim za to děkuju a zvu je na další zápas, protože ten prostě ještě hrát budem a tenhle ten zápas měl obrovskou kvalitu, takže věřím, že se museli bavit. Prostě. Co převážilo Miskyvach právě na českobudějovickou stranu? No, bojovnost dneska. Trochu štěstí samozřejmě, to prostě musíte mít. A občas jsme měli velkou kliku, ale prostě my jsme dneska do toho zápasu vstoupili jinak, mentálně jinak a i ten druhý set nás prostě nepoložil. Já musím říct, že Liberec hrál opravdu dobrý sport. My museli hrát vlastně to nejlepší, co umíme a ten zápas se musel líbit, protože jako měl obrovskou kvalitu. Na tom příjmu oba dva týmy předváděli a na servisu opravdu fantastické věci a v poli taky. No a byl to prostě naprosto perfektní zápas semifinále a i tomu Liberci musím vyseknout poklonu, že prostě hrál dobře. A teď volejbalisté Jihostroje pojedou do Liberce zase mentálně o něco silnější? Je to vlastně 0-0, takže jako tady není silnější, ale myslím si, že určitě to, že máme za sebou tu výhru, ještě v takovémhle souboji a myslím si, že si musíme cenit o to víc, že byla opravdu vydřená, protože Liberec hrál fakt dobře. To znamená, já si myslím, že my tam prostě znova musíme jet s takovouhle krví ve očích, s takovýmhle nasazením a s otevřenou hlavou, že prostě každý bod rozhoduje a musíme tam se poprat o další bod, který by byl samozřejmě fajn.